Takže všechno čudí, mé jméno je Tobin Tví a já vás vítám u nového videa. Prostřeno. Tento seriál byl fenoménem před 2 lety a změnilo se za tu dobu něco, soutěžící, hlášky, vaření, nevím co dalšího. Na to se podíváme v dnešním videu. Něco o Prostřenu. Prostřeno je soutěž, kde si zvou soutěžící, aby vařili navzájem a takovýhle. Ale pak se snižovala čím dál tím víc sledovanost, tak tam nahodili bulvárnější clickbaity, lidi a tak. Nova začala dávat na svý internetové stránky samý bulváry o tom, jak Prostřeno tam někdo wow, vaří jo a nějaké takovéhle hlášky. Jak asi víte, tak nedávno se přihlásil do Prostřena Olda, což je Míšův brácha, a taky nedávno, nebo to ono to není nedávno, se přihlásil do soutěže Karel Ondrka. Jo, tady ty dva týpci udělali za poslední půl rok, největší trhák nově. Protože to, co oni předvedli v Prostřenu, koukněme se na našeho slavného Oldu. Každý večer chodil za jinou postavu a chtěl být takový ten bulvárnější typ, aby nahnal asi prim nebo nově views, ale to je vedlejší věc. Pak se přihlásil do soutěže Karel Ondrka. Jo, ten týpek je dost vymletej mezi náma, jako nic proti němu, ale jestli to dělal na schvál, tak tento Ondr Karelka zaujmul svojí prostou scénou, kdy měl jakože nemoc, že každou chvilku musí vykřiknout nějaký sprostý slovo, což jsem třeba vůbec nepochopil, ale nevím, proč to vůbec dělal. Ale v Prostřenu předvedl nehorázný výkon. Koukněme se na malou ukázku zde. To by stačilo. A taky nesmíme zapomenout na naší slavnou, dobrou, starou Aničku, tady máte krátkou ukázku, jaký hlášky předvádí ona. Teda nežeru, Roláda bude stát za hovno. A já už ani nechci si o tom povídat, protože bych chytil další radioaktivní cancer. Tak tady to bude z dnešního videa všechno, pokud se vám líbilo, dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet a dáme nějakou hranici lajků, dáme takových. Hypneme 50 lajků, a bude další díl o Prostřenu. Tím tam si to víc rozebereme Prostřeno. A já se s váma loučím u dalšího videa. Čus!